Tak jo, takže tady vidíte teda naše část našeho osazenstva. Jsou to všechno dědouškové, prakticky mezi 12 a 15 lety, dá se říct. Nejmladší je tady si asi 11 letej, takže jsme taková důchodkárna, dá se říct. Co se týče nějakých takových aktivit, nebo prakticky je to, jako když si představíte takovou tu lidskou důchodkárnu, tak ty psy vlastně prakticky tady fungují, jak vidíte, úplně běžně. Chodí si ven, tam máte dveře psí, se pak můžete podívat. Mají tady takový běžný aktivity, chodí ven každý den, kdo může, tak chodí ven, kdo nemůže, tak se tady probíhá běžně. Dastíku, nech to. A co se týče nějakých možností pomoci, tak samozřejmě hodí se nám vždycky kvalitní krmivo. Krmíme jenom kvalitníma granulema, buď teda některý ty naši pejsani, protože většina z nich má nějaké nemoci, tak zveřejňujeme na webu, jo, tam je vždycky aktuální informace o tom, co potřebujeme, protože to se samozřejmě v průběhu času mění. A je možný nám přispět taky na veterinární výdaje, přímo to poslat na veterinární kliniku, aby lidi měli jistotu, že to jde teda na tu veterinu. Na webu máme taky odkaz i účet, na který je možný to poslat. Takže tohle jsou asi takové ty nejčastější možnosti, jak je možný nám pomoct. Samozřejmě, co se týče výdajů, veškeré naše výdaje jdou, většina z nich jde na veterinu, protože, jak si umíte představit, starat se o ty pejsany není úplně jednoduchý, není úplně levný, protože teď jsme třeba jenom právě za leden a únor jsme měli několik operací, máme dva kardiaky, takže vyšetření srdeční a tím pádem jsme vlastně skončili asi 60 tisíc za faktury, jo? Takže není to úplně jednoduchý. To je asi tak všechno.